Karová. Pikový, desítka srdcová a eso pikové, eso pikové. Tady. Učíš se to? Už to umíš? Tak zpátky poslete. Error. Ne. Je, Andy. Tu taky. Srdcové eso, srdcová devítka, píkové eso a píková píková desítka. Ne, proč to že nejak jakože... Cože? Počkej, řekni to znova. Srdcové eso, srdcová devítka. Takže srdcové eso 9. Ano, srdcové eso 9. Píkové. Takže srdcové eso 9, jo? Srdcové eso 9. Píkové eso 10. Píkové eso 10. Srdcové eso 10. Čau. Počkej. Srdce SO 9, no tak to srdce... A SO. Takže SO srdcové, no. A piky, srdce, SO 9. On to neumí. Počkej, neumí to. Řekni mi to tak, abych tomu rozuměl. Každá karta samostatně. Piky, dra, srdce, SO 9. No. Jakože dvě jsou srdcové, SO a 9 srdcové, no. No. A... Piky, eso, deset. Dobře. No, co to? Dama kar... Dama král, kary. Kluk, deset. Tablet! Ne, junek, deset, eso, kříže. Kolik jich je? Pět, zopakuj mi to. Dama král kary. Ano. Junek 10 kříže. A ještě ti chybí jedno. Junek 10 kříže. Dama král kary. Junek 10 kříže. Tohle. Ta pata karta. Junek 10 a? Dama král kary. Junek 10 kříže. Co to byla? Junek 10 kříže. Junek 10, eso, kříže. Tak. Junek 10, eso, kříže. Dáma král kary, jakože dáma a král jsou kary. Yeah. Junek, eso, kříže. Co? Čiže chybí jedno. Jo, junek, Co to je pět? Jo, junek 10, eso, kříže. Jakože junek 10, eso, jsou kříže. Junek 10, eso, kříže? Ano. Řekni to tak, jak jsem ti to řekla. Dáma král kary. Dáma král kary. 10 eso janek kříže. Janek 10 eso. Ano. Správně. Dáma král kříže. Ne. Já nevím. Ale víš. Dáma král kříže. Co? Dáma král. Ne! Tak zpátky. Devítka srdcová, junek srdcový, desítka kárová. Ano! Andy, nevadí, že ty jdem spolu, že oni vadí. Spolu? Vadí. Každý musí jít extra. Nebo oni se budou přidat hnedka a potom pověží sám? Ne, já to mám na předu. Když jsem zapomala, tak to tak. Jo. To musím na šup! Sedmička kárová. Sedmička kárová. Takže devítka srdcová, junek srdcový, eso karový, sedmička karový a desítka pikola. Junek, devítka srdcová, junek srdcový, eso karový, sedmička karová. Desítka piková. Ano, ještě jednou. A káry, nebo co? Ještě jednou, to řekni. Já jsem ho odpovědou. No, říkejte. Ne, ona to musí říct. Říkej.
Říkej, Peťule. Já jsem se zapomněla. Tak je to řekni, jsi tu, tak je to řekni. Dáma král Káli, Junek 10 eso kříže. Bezva. Junek 10 eso kříže. Dáma král Káli, Junek 10 eso kříže. Junek, eso křížek.